Ahoj děti, podíváme se na stranu 36, je nadepsána roznásobení závorky. Dívám se na úvodní žlutý rámeček. Tak, roznásobení závorky, 8000 krát závorka a v té závorce 60 minus 2 konec závorky. Roznásobení závorky, to znamená, že číslo, které násobí tu závorku, tak tímto číslem vynásobíme všechna čísla v závorce, ale pozor, Tady je nějaká početní operace té závorce a ta zůstane, ta se přenese sem mezi ty jednotlivé součiny. Tak, ty to násobení 8000 x 60 minus 8000 x 2. Teďka vynásobíme 8 x 6, 48, 3, 0, 4, 0 pardon, 480 tisíc, 8 x 2, 16, 3, 0, 16 tisíc, odečteme 464 tisíc. A tady, aha, pozor, tady je nejdříve závorka. Vnímáme ní máme 700 plus 80 krát 6 a roznásobení bude tedy jakoby zprava. To znamená 6 krát 700 hmm, a zapíšeme to v tom pořadí, jak to násobíme. Plus přeneseme, 6x80 a počítáme 6x7, 42, 0, 4, 1200, 6x8, 48, 0, 480, sečteme 4680. Podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte, tak jdeme počítat. 3000 krát závorka a v té závorce 20 plus 3. Tak to roznásobíme tady z té levé strany. Vede se mi to sem, ale snad ano. 3000, budu šetřit místem. Krát 20, plus, to se přenese. 3000 krát 3. 3000 krát 3. A teďka vynásobíme 3 x 2, 6, 4, 0, 60, 1000, 3x3. 9, pozor, plus, abych nezapomněl, tady 9, Tisíc, takže se to rovná 69 tisíc. Tak, teďka udělám ten zápis trošku kratší. 80 krát závorka, v závorce 40 minus 5. Jedem. 80 krát 4 minus 80 krát 5 ty dílčí výsledky si napíši na to, tak to je 8x4, 32, 3200 s dvěma nula, mínus 40, 0, takže 2800, 2800 a nebo, a pozor, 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 tady roznásobují zprava, takže 20 x 800 a já tam napíšu zrovna výsledek, protože to se dá vypočítat lehce z hlavy. 2 x 8, 16 a 3 0, 16 000 plus 20 x 9, 2 x 9, 18 0, 180, takže 16 180. Podívám se opravdu rád na výsledky. Fajn, mám to dobře. No, takže další tři příklady. Pozor, vynásobování zprava, ale já si myslím, že to už zvládnete. Takže máte připravenou tušku papír, na chvíli si přerušíte video a za chvíli si ukážeme řešení. No, vypočítali, nebo jste čekali, nebo jste to přeskočili. Tak, závorka, v té závorce 500 minus 20 krát 500, roznásobujeme. 500 krát 500, 5 krát 5, 25, se čtyřmi nulami je 250 tisíc. A teďka 5 krát 2, 10. a se čtyřmi nulami to máme ještě takhle 100 tisíc takže to je 240 tisíc. A podobně jste počítali i ty další dva příklady. No a řešení, já to mám dobře a vy. 70 x 6, 420, 70 x 428 tisíc, dohromady 28 420, 300 krát 2000, 300 krát 60, 18 000. pozor, odčítáme 582 tisíc. Bezva? Takže jsme pochopili roznásobení závorky a roznásobení závorky jak z té levé strany, tak z té pravé strany.